Celá naše církevní obec je nadšená, že může přivítat metropolitního správce pravoslavné církve českých zemí a Slovenska. A prosíme vás o vroucí modlitby za všechen pravoslavný lid, za celou naši pravoslavnou církev v českých zemích. Na modlitby, aby Hospodin nás vyslyšel, aby Hospodin nás Bůh doprovázal. Je to dávno, co jsem tady byl, vzpomínám. Mnoho zdraví a radoval jsem se z toho, co jeho svatost patriarcha Bartolomej napsal ve svém dopise, že arcibiskup Simeon je locum tenens pravoslavné církve u nás. Locum tenens. Arcibiskup Simeon. Tuto krásnou boží neděli arcibiskup Simeon, metropolitní správce pravoslavné církve českých zemí a Slovenska, nám přišel posvětit tento chrám. Přijel k nám i kardinál Vlk, což je takovým tím obrazem toho bratrství, ty jednoty. Rád jsem přišel především jako dávný přítel hladiny Simeona. Nevím, kolik desítek let jsme v blízkém přátelství, když ještě býval v západních Čechách, tak jsme často i s biskupem této diecéze Františkem Radkovským slavili modlitby za jednotu církví a já mohu říci, že takto jsme to prožívali. Jako bratři. Blahopřeju také k tomu nově požehnanému vysvěcenému chrámu a tobě, drahý spolupratře, mnohaja blahaja vítá. Pro nás je to dobrým vzorem pro ty naše pravoslavné křesťany a pro ostatní křesťany, že my nemáme mezi sebou příkop, ale máme mezi sebou rovnou cestou jenom prostě k sobě přistoupit blíž.